Chtěl bych vám představit disciplínu Dostaň Ringo na vrchol. A moje otázka je, víte, jak vysoký je Mount Everest? 8848 metrů nad mořem plus nějaký decimetr navíc. A to je přesně cílem naší disciplíny. Dostat Ringo do této výšky. Zase je to týmová záležitost a potřebujete k tomu Ringo. Já jsem si symbolicky vzal hliněný kroužek našich kluků z roku 2015, kdy vyhráli kategorii AR. A co potřebujete? Změřit si nadmořskou výšku nějakého kopce, který chcete zdolávat, a nastoupat s Ringem tuto výšku. Je potřeba si změřit čas. Takže je to sportovní disciplína a záleží na vás. Podrobná pravidla budete mít vypsána na webu. Takže není na co čekat a já se do toho dám už teďka.